Dobrý den, zdravíme všechny sledující. Na dnešní přednášce z fyziky nejprve dokončíme partii magnetismus. Nejprve si uvedeme materiálové vztahy pro magnetika. Takže materiálové vztahy pro magnetikum. Z hlediska materiálového popisu vlastně rozlišujeme dvě skupiny magnetik. Píšeme tedy rozlišujeme. Dvě skupiny magnetik. První skupina bude ideálně tvrdé magnetikum. Uvidíte, že to dělení je vlastně na tím názvoslovím, je to analogické, když jsme si povídali o materiálových vztazích pro dielektrika. Takže první skupinou magnetik bude ideálně tvrdé magnetikum. Ideálně tvrdé magnetikum. Toto magnetikum má konstantní vektor magnetizace. Píšeme tedy vektor velké M, označíme jako M0. Je konstantní. A nezávisí nějak na vnějším poli magnetickém. Je konstantní a nezávisí na vnějším magnetickém poli. To je první skupina magnetik a druhá skupina magnetik budou magnetika ideálně měkká. Jo, ještě připomenem, k čemu to je. Ta ideálně tvrdá magnetika používáme právě k výrobě permanentních magnetů. Píšeme tedy použití permanentní magnety. A druhou skupinou magnetik budou ideálně měkká magnetika. Takže ideálně měkká magnetika. To je vlastně drtivá většina magnetik a ta se magnetizují až pod vlivem vnějšího pole. Píšeme tedy magnetizují se až vlivem vnějšího magnetického pole.
V tomhle případě je vektor magnetizace úměrný intenzitě pole. Píšeme tedy velké M je úměrné intenzitě pole. To znamená, platí, že magnetizace M se rovná součinu kappa krát velké H, kde kappa je materiálová konstanta a je to takzvaná magnetická susceptibilita. Takže kappa je magnetická susceptibilita. Což připomínáme materiálová konstanta. Dále se zkusíme tenhle materiálový vztah použít pro určení indukce. Takže tady platí, že vektor indukce z definice můžeme určit, že to bude -0 krát intenzita plus magnetizace. Tohle je obecně a dále provedeme to, že si magnetizaci vyjádřím z materiálového vztahu. Takže to bude se rovnat -0 krát intenzita H tam zůstane a místo velké M budeme psát kappa krát H. Když tohle upravíme a vytkneme si -0 krát kappa plus 1, tak nám tam zbude tedy ještě háčko. Takže můžeme upravit do tohoto tvaru. S tím, že víme to, že to kappa plus 1, to je relativní permeabilita magnetika. Tohle je rovno μr a je to relativní permeabilita magnetika. Magnetika. Takže ještě můžeme tedy vztah upravit. Píšeme to pod to. To znamená, ještě to můžeme psát teda, že to bude teda -0 krát -r krát magnetická intenzita. A pak samozřejmě víme, že -0 krát -r to bude absolutní permeabilita magnetika. Tohle se bude rovnat mí a to je absolutní permeabilita. Absolutní permeabilita magnetika. To znamená, když budeme v tabulkách hledat vlastnosti magnetika, můžeme teda najít buď relativní nebo absolutní permeabilitu. Jo, čili tady ještě to můžeme vyjádřit, že to bude teda taky jako koeficient mí krát intenzita velké H. Takže tolik k materiálovým vztahům pro magnetikum. A ještě poslední věc, kterou připomeneme pro magnetická pole, bude hustota energie magnetického pole.
Na to si budu muset smazat tabuli, tak smažeme tu levou. Takže dále si povíme, co je hustota energie magnetického pole. Takže hustota energie magnetického pole. Značit budeme malé V s indexem malé M. Zavedení je stejné jako pro elektrické pole, to znamená, že to Vm popisuje vlastně prostorové rozložení energie pole. Takže napíšeme Vm popisuje prostorové rozložení energie v magnetickém poli. Rozložení energie budeme značit Vm v magnetickém poli. S tím, že definice je stejná, analogická tomu elektrickému poli, to znamená to Vm bude dáno jako derivace energie, čili dVm podle objemu. Ukážeme si, jak spočítat tuhle hustotu energie pro vakuum. Tak, jestli napíšeme sem pro vakuum, platí, že to Vm je rovno 1/2 mi 0 krát skalární součin indukce sami ze sebou, což je tedy vlastně to též jako B/2 mi 0. A pak si ukážeme, jak to vypadá v magnetiku. Na to budu potřebovat něco smazat. Takže smažu si prostřední tabuli. Takže ještě si ukážeme, jak to vypadá v magnetiku. V magnetiku bude platit tedy, že malé dvojité V s indexem M se bude rovnat 1/2 skalárního součinu indukce a intenzity, čili takhle B/H. Aby nevypadalo tahle ta hustota jako velmi abstraktní veličina, připomenu ještě, že Vm je rovno magnetickému tlaku. Vm je rovno magnetickému tlaku. No, připomenu, to je vlastně síla, která nám působí na nějakou plochu protékanou elektrickým proudem. A píšeme tedy, to je síla působící na, dejme tomu, rovinu protékanou elektrickým proudem.
Je třeba připomenout, že s tímhle magnetickým tlakem musíme počítat vždycky, když budeme popisovat proudění vodivých tekutin. Píšeme tedy, je nutno s ním počítat, když popisujeme proudění vodivých tekutin. To je třeba rtuť, roztavené alkalické kovy a prostě spousta možností, které nás napadnou. Ještě připomenu, že magnetický tlak byl také prezentován nebo použít ve science fiction filmu, ve kterém se vyskytla sovětská ponorka Rudý říjen, Oktober, která byla poháněna právě magnetohydrodynamickým pohonem, který byl založen na magnetickém tlaku. Čili kdyby tahle věc fungovala, je to absolutně tichý pohon. Není tam nic pohyblivého, jen se nám vlastně ponorka pohybuje vlivem magnetického tlaku. Ale je to nejspíš fikce. Takže tolik k tomu, co jsem chtěl říci k magnetickému poli. Teď se pustíme do další partie z elektromagnetismu a to budou elektromagnetická pole. Takže další nadpis bude elektromagnetické pole. Někam si ho napíšeme. Takže smažeme nejpravější tabuli na to. Výklad o elektromagnetickém poli zahájíme tím, že si povíme o Faradově zákonu elektromagnetické indukce. Tady připomenu to, že Michael Faraday byl mimořádně nadaný experimentátor. Pokládáme jej obecně asi za nejlepšího experimentátora všech dob. Byl mimořádně nadaný pro experimenty. Zajímavé na tom je to, že on jako Maxwell studoval Faradayovy laboratorní deníky, když vytvářel své rovnice a v Faradayových měřeních není ani jedna jediná rovnice. Ale připomenu, že právě ty laboratorní poznámky jako vlastně překopal do matematické podoby James Clerk Maxwell, aby vytvořil své slavné a pro vás vlastně nejoblíbenější rovnice, Maxwellovy rovnice. Z vás budou elektroinženýři, takže pro vás to budou vaše nejoblíbenější rovnice, ony jsou docela hezké, elegantní. Já jsem matfyzák, takže pro mě nemusí být povinně nejhezčí. Tak. Připomenu. Pan Faraday objevil svůj zákon elektromagnetické indukce pomocí experimentu a to vlastně pomocí jako mimořádně primitivních sívek. To uvidíme vlastně na obrázku. Připomenu to, že v době, když Faraday prováděl své experimenty, tak jako nebylo možné jít do obchodu a koupit si nějaký izolovaný drát. To nešlo. Šel koupit nebo pořídit jenom obyčejný drát, který se nepoužíval tedy k vedení proudů, ale možná na výrobu nějakého pletiva na ploty. Ale
aby Faraday získal izolované vodiče, tak údajně bral kalhotky své manželce a obaloval tím své dráty, aby byly dobře izolované. Tady na obrázku máme snímek, tedy prapravybavení, které používal pan Faraday. V dnešní době samozřejmě není problém to všechno koupit. Vlastně dneska už jsou otevřené obchody, takže už to je reálně koupit jde. Takže si řekneme, co je to vlastně ta elektromagnetická indukce. Co vlastně ten Faraday objevil. Tedy slovně. Pan Faraday zjistil, že jakmile se v čase bude měnit magnetický indukční tok nějakou vodivou smyčkou, tak na té smyčce dojde ke vzniku elektrického napětí. Toto napětí nazýváme indukované napětí. Budeme značit takhle epsilon ind. Připomenu, jakým vztahem popíšeme toto napětí. Tedy to epsilon ind je dáno jako mínus zlomek a tady máme časovou derivaci toho magnetického indukčního toku. A tenhle vztah budeme označovat jako fiz, když se na něj budeme dále odkazovat. Co je zajímavé na tomhle vztahu, je tohleto mínus. Proč je tady tohleto mínus? Mínus znamená, že to epsilon indukované je vlastně orientované proti směru změny té magnetické indukce. Píšeme, je orientováno proti směru změny magnetické indukce, čili proti změny, proti té změně Φ B. Tenhle ten jev, nebo tohle skutečnost, také nazýváme jako Lenzovo pravidlo. Dále si řekneme pár slov k tomu, jakým způsobem by mělo v nějakých těch elektromagnetických strojích docházet ke změně magnetického indukčního toku a vlastně jaké jsou podmínky toho, aby vzniklo, aby se nám indukovalo nějaké napětí. Takže připomenu, že ke vzniku indukovaného napětí dochází, pokud je splněna jedna z podmínek. Buď magnetické pole je časově proměnné, pak se nám bude samozřejmě magnetický indukční tok měnit. Nebo druhá možnost je, že magnetické pole je stacionární, ale smyčka se v něm pohybuje, takže se mění indukční tok tou smyčkou. Nebo případně ještě možnost je, že pole je stacionární a měníme tvar smyčky, tak aby se měnil indukční tok tou smyčkou. Je to tak, že v elektromagnetických strojích, to si napíšeme tedy, se nejčastěji smyčka otáčí.
Napíšeme v elektromagnetických strojích. Se nejčastěji smyčka otáčí v homogenním magnetickém poli. V homogenním magnetickém poli. A tím se samozřejmě bude měnit v čase magnetický indukční tok tou smyčkou. Dále si ukážeme použití, jak se dá použít elektromagnetická indukce. Trošku to odlehčíme. Takže tady vidíme docela pohlednou muzikantku, která drží v ruce elektrickou kytaru. Jak to funguje? Funguje to tak, že elektrická kytara musí mít kovové struny. Ta kovová struna je vlastně umístěna v homogenním magnetickém poli, které je vytvářené permanentním magnetem. To je tady tohle. Jo, budeme to teda psát někam. Tak, na to si smažeme levou tabuli. Tak, budeme si psát tedy elektrická kytara. Takže na kovové struně se nám indukuje magnetický dipol. Dále ten muzikant udělá to, tedy že na té struně brnkne, tím se nám začne struna pohybovat a tím vytvoří vlastně proměnný indukční tok touhletou cívkou. Napíšeme tedy pohybující se struna. Pohybující se struna. Vyvolá proměnný magnetický tok nebo proměnnou magnetickou indukci. No, proměnný indukční tok. Proměnný indukční tok. Cívkou. Cívku vidíme na obrázku. A jakmile se nám objeví vlastně proměnný indukční tok na nějakém vodiči, tak na něm dojde podle zákona FIZ, čili podle Faradayova indukčního zákona, dojde k tomu, že se vytvoří indukované napětí. Napíšeme dále tady podle FIZ vznikne indukované napětí. Vznikne teda epsilon ind. No a to pustíme do zesilovače.
a dále prostě do nějakého aparátu. Jo, se střelili s rýtlemi Teamsy. Prima. Jo, dobrý, jen se schovali. Zvláštní. Takže tohle je první možnost, jak by, jak se může využívat elektromagnetická indukce. Dále, co si ukážeme, bude indukční sporák. To je věc jako velmi dobrá. Popíšeme, jak to funguje. Dále indukční sporák. Takže, jak tohle zařízení funguje? Tady máme nějakou varnou plochu a pod tou varnou plochou je umístěná cívka, která je napájená střídavým proudem. Napíšeme tady pod varnou plochou. Plochou je cívka napájená vysokofrekvenčním střídavým proudem. Tím, že ten proud je střídavý, tak tím už nám vzniká proměnný indukční tok. A ten nám vytváří ve dně kovové nádoby takzvané Foucaultovy proudy. Takže si to napíšeme. Takže napíšeme vzniklý proměnný indukční tok. Tok vytváří v kovovém dně nádoby. Nádoby proudy, které nazýváme takzvané Foucaultovy proudy. Výsledkem je tedy, že se dno nádoby začne zahřívat. A já jsem to tedy nikdy v rukách neměl, ale údajně jako se nezahřívá ani ta varná plocha. To by mi mohl říct asi někdo z vás, pokud jste u toho někde stáli. Jestli se tímhle na indukčním sporáku zahřívá varná plocha, údajně ne. A zahřívá to velmi rychle. Připomenu, tyhle ty Foucaultovy proudy sami, nebo ty nám vznikají jako samozřejmě nejenom v dně nádoby, ty nám vznikají v různých elektromagnetických zařízeních a obecně jsou to proudy, které tam nechceme, že ten ohřev nestojíme, v tomto případě samozřejmě ano. Tak, dále si uvedeme další velmi zajímavý jev a to bude takzvaná magnetoelektrická indukce. Takže to smažem to ten nejpravější. Dále magnetoelektrická indukce.
Takže připomeneme to, co už víme, o čem jsme mluvili, a to je Faradayův indukční zákon. Tam víme, že časová změna magnetické indukce, časová změna, napíšeme tedy víme, že časová změna toku magnetické indukce velké B vytváří elektrické pole. To znamená, to je vlastně ten Faradayův indukční zákon. Můžeme napsat tedy, takže to bude tedy tok elektrické intenzity po nějaké uzavřené ploše nebo uzavřené křivce bude roven právě té záporně vzaté derivaci magnetického indukčního toku. To je fyz. To známe. A pan Maxwell, to je vlastně jeho jediný příspěvek k Maxwellovým rovnicím, dostal geniální nápad, že ono to může být i obráceně. To znamená, že vlastně napíšeme tedy, co objevil Maxwell. A to ne experimentem, ale teoreticky. Čili Maxwell postuloval, že by to taky mohlo vypadat tak, když si takhle uděláme cirkulaci magnetické indukce po nějaké uzavřené křivce, takže nám, nebo to můžeme také vyjádřit pomocí elektrického indukčního toku, nebo pomocí změny, že to bude tady -0 krát epsilon 0 krát derivace elektrického toku, nebo krát tady časová změna elektrického toku. A s tím, že ještě tenhle ten člen ještě tady uznačíme, že to bude tady také jako -0 krát IM, kde tohleto IM, tohle je Maxwellův proud. Připomenu, že je to vlastně jediný, ale geniální příspěvek Maxwella do Maxwellových rovnic, které vznikly jinak z Faradayova laboratorního deníku. Připomenu to, že to IM je proud, který není s pohybem žádného náboje. My jsme vlastně o Maxwellově proudu mluvili o rozdělení proudů, tak tady to teoreticky víme, co to vlastně znamená. Takže tedy připomeneme ještě IM. Není spojen. S žádným pohybem náboje. A jako jediná část Maxwellových rovnic byla nejprve předpovězena Maxwellem a pak potvrzena experimentem. To někam napíšeme ještě na nejlevější tabuli. Připomeneme ještě to, že proud IM byl nejprve teoreticky předpovězen Maxwellem. Maxwellem a teprve potom potvrzen experimentem.
Napíšeme tedy následně. Potvrzen experimentem. No, bylo to hlavně proto, že Maxwellův proud se začne výrazně projevovat až pro vysoké frekvence. Proto je pan Faraday neobjevil. Tak v tomhle okamžiku už máme pohromadě všechny znalosti, které potřebujeme k sestavení Maxwellových rovnic. Takže já nejprve promítnu rovnice v integrálním tvaru. Jo, já se k tomu nadpis tedy. A smažeme prostřední tabuli. Takže jako první si uvedeme Maxwellovy rovnice v integrálním tvaru. My jsme ty rovnice vlastně v průběhu přednášek už všechny nějakým způsobem zkonstruovali. Kromě tedy Maxwellova proudu. Takže si ukážeme, jak vypadá to Maxwellovo shrnutí. Vlastně budou to čtyři rovnice. Jako první promítnu rovnice pro vakuum. Ve vaku je nulová elektrická polarizace i magnetizace, takže tady vlastně snadno přepočteme elektrické a magnetické intenzity a indukce na sebe. Maxwellovy rovnice jsou celkem čtyři a dělíme je do dvou sérií. První série Maxwellových rovnic, ta obsahuje za prvé Ampérův Maxwellův zákon. Tohle vidíme, to je vlastně rozšíření Ampérova zákona o Maxwellův proud a Gaussův zákon pro elektrické pole. Ten už známe, s tím jsme poměrně hodně pracovali. Tady nám jenom u Ampérově Maxwellově zákon, jenom vidíme Ampérův zákon, ten už jsme znali. A navíc nám tu přibyl Maxwellův proud. To je první série rovnic. Druhá série rovnic, ta bude pro všechny další varianty stejná. Bude se měnit ta první. Druhá série bude Faradayův indukční zákon. Ten známe už, ten jsme si už dneska psali. A druhý bude Gaussův zákon pro magnetické pole. Ten už jsme si také uváděli. Víme, že ten indukční tok v uzavřenou plochou je roven nule. To byla formulace Maxwellových rovnic pro vakuum. Dále si ukážeme formulace v obecném tvaru. Obecně bude platit, tady použijeme vlastně obecnou definici elektrické indukce a magnetické intenzity, tak jak to bylo na přednáškách zavedeno. A zase v první sérii rovnic budeme mít Ampérův Maxwellův zákon. Jen vidíme, že tady je to vyjádřeno pomocí magnetické intenzity a elektrické indukce. Gaussův zákon pro elektrické pole, ten jsme si vlastně pro dielektrika uváděli.
víme, že obecně by vypadal takto. A druhá série rovnice stejná. Čili tam je to též. Ta druhá série, ta se nemění, mění se jen ta první. A jako poslední si ukážeme ještě Maxwellovy rovnice pro materiálové prostředí. Tady budeme předpokládat ideálně měkké dielektrikum a ideálně měkké magnetikum. Pak zase můžeme sformulovat první sérii rovnic. To bude vypadat takto. Druhá série rovnic bude vypadat takhle. A druhá série je stejná. Ta se nebude nijak měnit. Tak tímto jsme si ukázali, jak vypadají Maxwellovy rovnice v integrálním tvaru. Další, co si ukážeme, jak budou vypadat v diferenciálním tvaru. Jo, k tomu se tam vrátíme, Maxwellovy rovnice v obecném tvaru. To budeme ten výklad potřebovat. Tak. Tak, další partie, nebo další část přednášky, v té si ukážeme, jak vypadají Maxwellovy rovnice v diferenciálním tvaru. K tomu si zavedeme, třeba něco smazat. K tomu si zavedeme dva diferenciální operátory. Za prvé, zavedeme operátor divergence. Divergence značíme takhle div. Dejme tomu třeba pro vektor A. A nebo to také značíme jako skalární součin operátoru nabla a toho daného vektoru. Můžeme si ukázat, jak to vypadá v kartéské soustavě. Jsme schopni vlastně tohle už rozepsat. Takže v kartéské soustavě tady bude platit teda, že spočteme tady ten skalární součin, když to roznásobíme, tak dostaneme, že to bude vlastně součet parciálních derivací. Připomenu, že operátor divergence obecně vlastně nám vyjadřuje hustotu zdrojů. A obecně platí, když si spočítáme tok nějakého vektoru uzavřenou plochou, tak ten tok je roven divergenci toho vektoru v objemu, který je uzavřený tou plochou. Takže zkusíme si to napsat. Takže tok vektorového pole nebo tok vektoru uzavřenou plochou je vlastně roven divergenci vektoru v objemu, který je uzavřený tou plochou. Je roven divergenci vektoru v objemu uzavřené, v tom uzavřeném objemu.
píšem v uzavřeném objemu. K tomu si napíšeme vztah. No, snad vejde ještě sem dolů. To znamená tok vektoru uzavřenou plochou, čili to bude takhle. Tok uzavřenou plochou bude df skalárně násobeno ds. A bude se to rovnat integrálu přes objem z divergence toho vektoru f. Divergence f dv. Tak. Tenhle vztah a tuhle skutečnost nazveme Gaussova věta vektorového počtu. Označíme to gv a je to Gaussova věta. Obecně říkáme vektorového počtu, abychom mi odlišili Gaussovy věty v elektrostatice. Gaussova věta vektorového počtu. Takže tohle je první operátor a ještě budeme potřebovat operátor rotace. Takže rotaci zavedeme třeba na nejlevější tabuli. Dále operátor rotace. Jsem to psal. Rotace, tak. Zase označení. Budeme psát, když budeme počítat rotaci, tak to bude, buď to píšeme takhle rot A, nebo to můžeme psát pomocí vektorového součinu. A připomenu ještě, když budeme číst anglickou literaturu, tak v té se rotace značí jako curl. No, curl to je něco jako vířit, kroutit. Takže když budete číst anglickou literaturu, tak tam se dost často rotace značí jako curl. Připomenu, že operátor rotace mě vlastně popisuje víření toho vektoru. Když se tenhle vektor používá třeba v mechanice tekutin, tak se dá ukázat, že je vlastně přímo úměrný uhlové rychlosti rotace. Čili souvisí to s vířením, s rotací. S tím, že zase pro rotaci si uvedeme další znalost z vektorového počtu. U divergenci jsme si ukázali Gaussovu větu pro vektorový počet. Pro rotaci si ukážeme takzvanou Stokesovu větu. A tady platí, že cirkulace vektoru podél uzavřené křivky se rovná celkovému toku rotace
toho vektoru. Vlastně plochou, pro kterou ta křivka představuje hranici. Rotace vektoru plochou, která je křivkou ohraničena. K tomu si zase bude muset napsat vzoreček. Já jsme to vyšlo takhle blbě. Takže to napíšeme na vedlejší tabuli vztah. Takže zkusíme tedy sformulovat matematicky tuhletu znalost. A to bude tedy, jak to máme, cirkulace vektoru podle uzavřené křivky. Takže uzavřenou křivku označíme takhle, a to cirkulace vektor třeba zase F. Čili takhle bude vypadat cirkulace a to se bude rovnat toku rotace. Takže tady bude nějakou plochou a tok rotace, takže to bude rotace F. Tady budeme skalárně násobit ds. Vztah označíme stv a je to Stokesova věta vektorového počtu. Píšeme tady stv, Stokesova věta. Vektorového počtu. Vektorového počtu, tak. Někdo se může ptát, proč to nemáme sov, když tady máme gov. No je to proto, že symbol sov je vyhrazen pro stojatou vlnu ve druhém ručníku, tak abych tam neměl dvojité označení. Proto Stokesova věta bude sotv. A teď si ukážeme, jakým způsobem převedeme rovnice v integrálním tvaru na tvar diferenciální. Vlastně ty dvě znalosti, které budeme potřebovat, to je sotv a gov, tu máme, tak si ukážeme, jak na to. Tak dále si ukážeme Maxwellovy rovnice v diferenciálním tvaru. Nejprve si ukážeme, jak to bude vypadat tady pro tu první sérii Maxwellových rovnic pro Ampérův Maxwellův zákon. Takže nejprve tedy Ampérův Maxwellův zákon. Takže Ampérův Maxwellův zákon, jen si přepíšeme tvar, který tu máme, tak, aby se v něm vyskytovala proudová hustota. Takže ten Ampérův Maxwellův zákon bude vypadat, že to tedy bude cirkulace magnetické intenzity, to znamená H krát dl, a to se bude rovnat toku, a jen zastrčíme teda ten celkový proud
dovnitř do té plochy, do toho integrálu, takže tady budeme psát, že to je tady proudová hustota J plus parciální derivace D podle T, to celé krát DS. Jsme si jenom přepsali vlastně Ampérův Maxwellův zákon, takže máme uvnitř plochy i proudovou hustotu. A teď levou stranu rozepíšeme pomocí STV. Píšeme levou stranu. Tady pomocí Stokesovy věty znamená to místo téhleté cirkulace, jo, tady mi schází závorka, tam napíšeme tok téhleté rotace. Takže tím dostaneme, že na levé straně budeme mít teda integrál přes plochu S z rotace H a to budeme tedy skalárně násobit ds a pravou stranu opíšeme. Tak s tady bude j plus parciální derivace d podle t. Teď se zkušeným zrakem tohleto rovnici prohlídneme. Je jasné, aby platila pro každou plochu, musí se rovnat integrandy. Píšeme tedy, musí se rovnat integrandy. To znamená, musí se sobě rovnat rotace H, se musí rovnat součtu proudová hustota plus časová derivace elektrické indukce. Tak. Takže to máme tedy první rovnici v diferenciálním tvaru. To byl Ampérův Maxwellův zákon. Dále si ukážeme, jak zpracujeme Gaussův zákon pro elektrické pole. Ten zpracujeme na prostřední tabuli, tím bohužel tady přijdeme o Stokesovu větu. Takže další rovnice, kterou si zpracujeme, bude Gaussův zákon pro elektrické pole. Tady použijeme Gaussovu větu a tady levou stranu rozepíšeme pomocí Gaussovy věty. Pomocí Gaussovy věty, tak když to uděláme, dostaneme na levé straně. Tady vidíme vlastně tok uzavřenou plochou. To, co tam máme, nám přejde na integrál z divergence. Takže to bude tedy trojný integrál z divergence D krát DV. Na pravou stranu taky musíme napsat trojný integrál, tak tady ten náboj vyjádříme pomocí objemové hustoty náboje. A zase, aby tahle rovnice platila pro každý objem, tak musí se rovnat integrandy. Takže zase musí se rovnat
integrandy. To znamená, divergence D rovná se ρ. Takže to máme druhou Maxwellovu rovnici, respektive tedy druhou z první série. Teď zpracujeme druhou sérii. Nejprve tedy zpracujeme Faradayův indukční zákon. A to bude potřeba si něco smazat. Tak pravou tabuli smažeme. Dále Faradayův indukční zákon. Tady levou stranu rozepíšeme pomocí Stokesovy věty. Píšeme tady levou stranu. Pomocí STV. Jo, rovnici vidíme. Takže tady nám na levé straně vznikne tok rotace. Takže to bude rotace elektrické intenzity. A ta se bude rovnat minus, jo, tady máme tuhletu časovou derivaci, takže minus D podle T. Z BDS. Tak. A teď se podíváme zase. Tady můžeme zaměnit integrál a derivaci, takže derivaci můžeme zasunout do integrálu a zase se sobě musí rovnat integrandy. Píšeme, musí se rovnat integrandy. Takže musí platit, že rotace E se bude rovnat záporně vzaté derivaci magnetické indukce podle času. Tak a ještě nám zbývá jedna poslední Maxwellova rovnice a to bude Gaussův zákon pro magnetické pole. Takže kam by nám to vešlo? Tak ten dáme na levou tabuli. Jako poslední si zpracujeme Gaussův zákon pro magnetické pole. Tady uděláme to, že levou stranu zpracujeme pomocí Gaussovy věty. Takže levou stranu pomocí Gaussovy věty, tedy GV, znamená to, že ten tok uzavřenou plochou přepíšeme na divergenci z vektoru v objemu, který je uzavřený tou plochou. Znamená to, že na levé straně dostaneme trojný integrál přes objem z divergence B. Budeme násobit tedy objemem dV, no a na pravé straně bude nula. Nula je nula. Tady je jasné, aby
se tenhle integrál rovnal nule pro všechny objemy, musí být nulový integrant. Píšeme tedy integrant. Musí být nulový. To znamená, musí platit, že divergence B se musí rovnat nule. To nám potvrzuje to, co víme, že magnetické pole nemá zdroje. Víme, že divergence je hustota zdrojů. Vidíme, že hustota zdrojů by byla nula. Tak, tímto jsme si ukázali převod Maxwellových rovnic se integrálního na diferenciální tvar. A ještě vlastně pro elektromagnetické pole uvedeme jednu veličinu a to bude objemová hustota energie. Tak, abychom to udělali, musíme něco smazat. Takže smažeme třeba tu nejpravější. Jinak ještě připomenu, použili jsme tady vlastně Gaussovu a Stokesovu větu pro vektorový počet bez odvození, takže kdyby chtěl někdo odvození vidět, tak je vystaveno ve studijních materiálech. Nicméně odvození Gaussovy věty ani Stokesovy věty zkoušet nebudu, to je matika, čili pro nás je to jenom prostředek, který použijeme, ale nicméně odvození je vystaveno, takže se můžete podívat, z čeho tyhle ty věty vlastně vychází. Tak, jsem chtěl něco smazat. Jo, tu pravou. Dále si povíme, co je objemová hustota. Energie elektromagnetického pole. Budeme značit dvojité V. Je asi zřejmé, že objemová hustota energie elektromagnetického pole bude dána jako součet energie elektrické a magnetické složky. Takže napíšeme, je dána. Jako součet hustoty energie elektrického pole a elektrického a magnetického pole. To znamená, bude platit, že dvojité V se bude rovnat VE plus VM, kde tedy obecně bude platit, že dvojité V se bude rovnat jedna polovina elektrická intenzita skalárně se elektrickou indukcí plus jedna polovina skalárního součinu B krát H. A ještě pro vakuum si to ukážeme. A pro vakuum tedy bude, že dvojité V bude jedna polovina epsilon 0 E na druhou plus
1/2 mí 0 krát b na druhou. Takže v tomhle okamžiku je výklad teorie o elektromagnetických polích u konce. Díváme se, jak jsem to stihnul. Přetáhnul jsem 30 vteřin. Takže děkuju všem, kteří vydrželi přednášku až do konce. To odvození na konci bylo obtížnější. Nicméně uvidíte mě zase v úterý. Takže naschledanou.